je samozřejmě velkou a myslím, že to bude velkou závist mezi kolegy, že můžeme se účastnit transportu mojí. Já bych na začátek uvedl, že já jsem vždycky záviděl celebritám a významným osobnostem, že mají se rozhodný stráže a že jsem patrně první posádkaní, která bude mít vlastní gorilu symbolu. A pak taky si dovolím doufat, že to jdeme do letadla s opicí, nebude použito proti nám, protože myslím, že tam je dodržené pravda a do letadlu slibujeme přísné abstinenci. Nicméně spolu ČSA a spolu do Holiday Check Airlines, které se podílejí na tomto transportu, znovu zdůrazním, že je to veliká radost a čest, že se můžeme zúčastnit. Jsem rád, že se nám to podařilo a v rámci celé firmy bylo našeho maximální úsilí, aby jsme naplnili všechny představy, jak ten transport má vypadat. Muselo dojít k normním technickým úpravám, budu se to přes námo politi pozitiví, ale výsledkem toho je, že jsem přesvědčen, že se má bude cítit maximálně komfortně. Tenhle by měl trvat 3,5 hodiny, počasí je pěkné celou cestu a destinace momentálně taky je tam teplo, je tam 13 stupňů. Pojasno, takže věřím, že ten přechodové působiště bude co nejhladší. Díky a popřejeme moje šťastnou cestu.